Takže ahoj, asi si nejspíš teď říkat, co tohle je za video? Zase nějaká kravina nebo co jako? Co? Na tohle to nemám potřebí koukat. Ale toto video by vás mohlo možná i zajímat. V tomto videu budu natáčet seriál. Teda ne v tomto, ale always upozorňuji, že bude nový seriál. A nejspíš vám čtu myšlenky, anebo taky ne. Myslím, že si asi tak myslíte tohle, ty někteří, který mě snaží se dostat z YouTube. Fuj, nenatáčej video, přestaň s YouTubem, nikoho to nezajímá, lidé z Pet Shop jsou trapný, fuj, hrůza, vypadni z YouTube, vystřel, nebavíš nás tu. Ale toto si myslí jenom někteří ale si třeba myslejí toto. Je, nové video, už se těším, konečně bude nový seriál, teda první seriál, na díly, už se hrozně těším. No a některým je to taky úplně jedno. Takže tak. Ale v tomto videu vám chci říct jenom, že vyjde teda nový seriál. V pondělí mi bude kamarádka, doufám, že teďko nebude vadit, že ji vyslovím ve videu, ale snad ne, kdyby něco, tak to video smažu. Že moje kamarádka LPS Verča mi pošle balíček a já jí ho taky pošlu, že jsme si vyměnili pečupáky a právě tam budu mít takovou oranžovou koli za Jezevčíka a ta bude v hlavní roli toho seriálu. Někteří se třeba nějak takto těší. Ona bude mít tu koli, jdeme oslavovat! Bude nový seriál? Super, party! A nebo naopak, si někdo říká toto. To se jako dělá srandu, že jde zase si vyměňovat LPS teda poprvé. To se dělá srandu, že budu mít tu oranžovou koli a že s ní bude natáčet. To je snad hrůza, to je snad noční můra, ne! Zkrátka, pro někoho je to noční můra a pro někoho je to skvělá zpráva k tomu, aby se koukali na moje YouTube. Takže bude to nějaký seriál. Měla bych ještě vymyslet jméno, ale to podle toho, kdy to přijde a vlastně kdy to bude. Takže tohle to byla první informace. A druhá informace je, myslím, že si říkáte asi toto, takže druhá informace je, to je jako i druhá informace, nebo co jako, to si z nás dělá srandu. Ona se tady bude natáčet na YouTube a stejně ji nikdo nesleduje. A pečopáci jsou trapný. Stejně tak jako ty, trapko. Však někteří si myslí zase toto. Vážně? Druhá informačka? Super! Už se těším, co řekne. A hlavně se těším na to, co to bude. Jej! Třeba to bude další video. Jej! Ale ano, správně, bude to další video. Bude to video v Jižních Čechách, přesněji řečeno na dovolené. Teda možná to bude video na Jižních Čechách, pokud to dovolí teta. A bude to s pečupákama. Takže já doufám, že se na to aspoň někdo těší, krom těch trapných, teda ne trapných, ale prostě ty, co mi nadávají, že se trapka, jakože takto. Koho zajímají ty tvoji úchylný pečopáci? Koho zajímají tvoje hnusný videa? Je to prostě hrůza. Přece nebudeš natáčet, už ne. Já ti to sama zakazuju, nebo sám zakazuju, takhle prostě k tobě budeme všichni mluvit, protože to jsou hrozný videa. Co? Jako myslíš si, že máš dobrý videa, ale to naopak. Myslíš si, že LPS škola je hezký video, ale to teda není, je to hnusný video. Ano, a někteří si myslí zase něco naopak. Třeba já se budu na tvoje videa dlouho koukat, jsem tvoje největší faninka. Já už se nemůžu dočkat. Už to natoč. Jej. Always, už zase. Pro dnešek mizím ze scény, protože pořád se bouchám. No,
prostě nějak takto. Je mi jedno, co si kdo myslí a že mě chcou někteří dostat z YouTube. Ale já se prostě nevzdám, ačkoliv se to někomu nelíbí, ačkoliv se to někomu líbí. Mně se to líbí a tak to prostě bude. Takže toto byla menší informačka, kdy bude seriál a nějaký videjko možná na dovolené. Takže pro dnešek ahoj! Ty stejně jednou končíš z YouTube, my tě dostaneme z YouTube, to se neboj. Neboj se, já na tebe koukám, vůbec se neboj, ahoj. A natoč to video nezapomeň.